Čujíš na mě? Hej, povídám. To čujíš na mě? Jo, ty. Tak bacha. Ty čujíš na mě. Chceš si cáknout, co? Pojď sem a zopakuj to. Ne, ty pojď sem a zopakuj to. Co bych ti měl zopakovat? Jsem řekl, pojď sem a zopakuj. Pojď sem a zopakuj. Ne, nepůjdu. Ho! Smidrc do piva. A co s tím jako uděláš? Co je? Což jo? Teď jsi o to řekl. Pojď sem a zopakuj to. Ty mi můžeš. Hajzle! To jsem měl, vole? Tak dost to už stačilo. Ty se o to nepleť. Jo, to není tvoje věc. Tak, a tu škodu zaplatíte.